Dobrý den, moje jméno je Tomáš Kubica, jsem solution architektem síťových prvků HP a vítám vás u dalšího dílu našeho malého videoseriálu o HP nástroji pro správu sítě s názvem Intelligent Management Center, tedy IMC. Dnešním povídáním nastartujeme takovou sérii vícedílnou, zabývající se řízením přístupu uživatelů do sítě, zejména tedy s modulem User Access Manager, a později se dostaneme i k nadstavbě Endpoint Admission Defense a Desktop Access Manager, čili obohatíme to ještě o komplexní NAC. V dnešní první části si představíme základní věci týkající se toho pluginu UAM, tedy co se vlastně s tímto dá dělat, jaké typy přihlašování se takto dají řešit, jaké typy uživatelů se takto dají řešit, zda lze tímto způsobem pracovat i s nějakými hosty a zajistit jejich management, zda lze takto pracovat nejenom s HP technologiemi, ať už s operačním systémem Comware nebo Procurve, nebo je možné do toho zahrnout i produkty Cisco a podobně. Čili dnešní povídání bude skutečně přehledové a v dalších částech se pak zaměříme na ty jednotlivé funkcionality, které si rozpracujeme do podrobností. V tomto díle se tedy zaměříme na jakýsi úvod do User Access Manageru, Endpoint Admission Defense a co se vlastně všechno s tímhletím dá dělat velmi, velmi přehledově, a v dalších dílech se pak seznámíme s těmi podrobnostmi. Takže User Access Manager je další z pluginů do HP IMC. Jedná se v podstatě o Identity Management a řekněme Radius Server schopný přiřazovat politiky na základě ověřování uživatelů. Podporuje různé způsoby přihlašování těchto uživatelů, ať už je to 802.1x, přihlašování pomocí MAC adresy a tak podobně. A je to plugin, který je licencovaný podle počtu uživatelů, které budou v databázi tohoto User Access Manageru. Nad tento User Access Manager se dá ještě pořídit další nadstavbový plugin, který se jmenuje Endpoint Admission Defense, a v rámci tohoto čísla, v rámci této licence získáváte i Desktop Access Manager. Jedná se o nadstavbu, která kromě toho, že teda jako UAM rozezná jednotlivé uživatele a přiřadí jim nějaké bezpečnostní politiky, tak tento plugin dokáže ještě díky klientovi, který je nainstalovaný v notebooku třeba uživatele, rozpoznávat bezpečnostní věci typu antivir, jakou verzi operačního systému má, zda mu nechybí nějaké patche. A v rámci desktop managementu je schopen třeba zakazovat používání USB flash disků nebo monitorovat sériová čísla jeho vybavení, zbylé místo na disku, ověřovat si, že disk je šifrovaný a podobně. Čili je to taková nadstavba, která dokáže ještě přísnějším způsobem řešit zabezpečení. V rámci UAM tedy jde o definici nějakých přístupových politik pro uživatele a vyřčení toho, za kterých okolností pro jakou skupinu uživatelů která politika bude aplikována. V podstatě základní konfigurace spočívá samozřejmě v tom, že je potřeba nejdřív identifikovat zařízení, která budou v síti využívat IMC User Access Manager. Pravděpodobně to budou samozřejmě switche, routery nebo Wi-Fi řešení. To znamená ty přístupové prvky, které jsou schopny například 802.1x ověřování. Nejenom HP prvky jsou tady podporovány, lze to použít jako generický rádius, to znamená lze používat toto řešení pro prvky libovolného výrobce, který podporuje rádius standard.
Způsoby přístupu, které lze tímto způsobem řešit, tak je jich několik. Je to jednak už zmíněné 802.1x, což je velmi bezpečný způsob. Dále ale můžete použít MAC autentifikaci, to znamená, že se uživatelé ověřují podle MAC adresy a UAM k tomu má celou řadu nástrojů, které vám s tímhletím velmi efektivně dokáží pomoci s managementem těch MAC adres, s různými exporty, importy a tak podobně. Další možnost je samozřejmě přes portálovou službu, to znamená hotspot, kdy UAM dokáže spolupracovat s operačním systémem Comware a tento Comware dokáže zobrazovat přihlašovací webovou stránku uživatelům a je to další možnost, jakým se mohou přihlašovat jednotliví uživatelé, čili řekneme nějaký hotspot režim webové přihlašování. No a samozřejmě je možné u zařízení, které terminuje VPNku, třeba HP router nebo HP firewall, nebo samozřejmě i non-HP zařízení, tak vůči rádiusu ověřovat uživatele na této VPNce. To znamená, je poměrně dost způsobů, jakým se lze do sítě přihlašovat a UAM je vhodné pro všechny tyto způsoby, které jsme tady zmínili. Čili ať už je to webový přístup, 802.1x, MACové přihlašování, VPN a to včetně IPsec nebo i SSL VPN, to jsou všechno přístupové metody, které AMC User Access Manager podporuje. Co se týče definice jednotlivých přístupových politik, tak opět je to velmi, velmi propracovaný systém, který dokáže pracovat s větším množstvím různých domén a pro různé skupiny uživatelů, ještě třeba podle budovy nebo podle času, přidělovat odlišné parametry. Taková definice té služby, čili řekněme přístupového profilu, obsahuje celou řadu informací, jako je třeba informace o doméně a autorizační politiku. To znamená například povolí přístup pouze na určitou dobu, třeba jenom ve všedních dnech a ne o víkendech. V případě VPN dokáže alokovat i IP adresu. Volíme si i, jakým způsobem se tito uživatelé přihlašují. Od velmi jednoduchých metod, které nevyužívají certifikátů, až k metodám složitějším, jako je třeba uživatelský certifikát nebo Microsoft PEEP, což je vhodná metoda pro nativní Windows suplikanty, pakliže je chcete použít. Je možné to kombinovat ještě s RSA, dvoufaktorovou identifikací, čili těch způsobů, jak ověřovat uživatele, jakým protokolem, je tady skutečně celá řada. A ty politiky, které se posílají na ten kraj sítě, obsahují samozřejmě VLANu, což je multiplatformní záležitost, která funguje napříč výrobci, ale mohou obsahovat i user profile nebo user group. User profile v případě Comware je definice kvality služby, je tedy možné touto politikou určovat, jaká kvalita služby uživateli patří, to znamená třeba omezovat mu propustnost, a to nejenom třeba celkově, ale omezovat mu propustnost směrem do internetu, zatímco interní provoz nechat neomezený, nebo určovat, jakou má mít prioritu a podobně. Lze tímto způsobem i přímo aplikovat bezpečnostní filtraci, čili jednoduchý firewall, tedy access list. Rovnou při autentifikaci lze tento access list přiřadit danému uživateli a ten se mu přímo na portu asociuje. Pro zařízení s operačním systémem Comware to přiřazení spočívá v tom, že řekneme identifikátor access listu, který se má aplikovat danému uživateli. V případě Procurve je ta metoda trošičku jiná, spočívá v tom, že se přímo s UAM ten access list vytvoří. V každém případě se ten access list nevytváří ručně, ale buď s UAM nebo s AMC access list manageru nějakým automatizovanějším způsobem.
Kromě toho, že jsou to jisté autorizační politiky, tak můžeme vzít v úvahu ještě další věci, nejenom uživatelovu identitu, ale například i uživatelovu MAC adresu, čili třeba můžeme omezit přístup uživateli pouze na MAC adresu jeho počítače a stejný uživatelský účet nebude fungovat na počítači jiném, když se bude připojovat, byť se stejným jménem a heslem, ale s jinou MAC adresou. A podobným způsobem jsme schopni svázat při tomto procesu ještě daleko víc informací, tak jak na té obrazovce je ostatně vidět. S použitím HP klienta pak získáváme další možnosti velmi bohaté, a to je věc, ke které se dostaneme. A můžeme v každé lokalitě měnit ty přístupové politiky, čili třeba ten uživatel v rámci této servisní služby bude dostávat jinou VLANu podle toho, kde se fyzicky nachází, třeba jinou VLANu v budově A a jinou v budově B. Čili tímto způsobem a v dalších dílech se podrobně podíváme a vyzkoušíme, lze přiřazovat velmi jemné politiky a určovat je na základě uživatelovy identity, skupiny v Active Directory, na základě oblasti, případně i na základě dalších parametrů, zejména s tím rozšířením na ten kompletní NAC. Uživatelská databáze, která existuje, tak je jednak tedy interní, to znamená uživatelské účty lze vytvářet přímo uvnitř User Access Manageru, anebo je možné je synchronizovat s LDAPovými systémy, typicky například s Active Directory. Uživatelské účty se tedy synchronizují a přiřazují se jim servisní politiky podle toho, do které skupiny daný uživatel patří, včetně možnosti řešit duplicity a tak dále. Na to vše je tady myšleno a uvidíme v těch pokročilejších dalších dílech, jakým způsobem se tohleto dělá. U těch uživatelů samotných lze samozřejmě řešit nejenom ony přístupové účty, ale i kompletní user management. To znamená, já si o těch uživatelích mohu evidovat ještě víc informací, než kolik eviduju v Active Directory, nebo kolik potřebuji nutně pro to přihlášení a můžu si vytvářet svoje vlastní políčka a obohacovat tím tento nástroj o další věci, které mě zajímají a které chci mít uloženy s tím uživatelem, třeba číslo zaměstnance nebo parametry, které vidíte právě před sebou. Ty přístupové účty potom samozřejmě lze sledovat v tom smyslu, které jsou online, v tuto chvíli nikdo přihlášený není, můžu sledovat logy, čili informace o neúspěšných přihlášeních, informace o přihlášeních úspěšných a tak dále. Mohu dokonce i automatizovaným způsobem vytvářet uživatelské účty právě pro ty MAC adresy. Pokud ověřujete zařízení podle MAC adresy, ne podle její identity, tak jednoduše vytvoříte účet, který se jmenuje stejně jako ta MAC adresa, ale ani to není nutné. Můžete instruovat AMC, aby v určitých rozmezích, čili v určitých rozsazích MAC adres, když se tato objeví, tak aby automaticky AMC pro ní účet vytvořilo. Takovýmto způsobem třeba lze pořešit telefony, které chceme, dejme tomu, ověřovat MAC adresou, ale nechceme jednu po druhé ty MAC adresy zanášet do systému. Systém je schopen se je skutečně naučit sám. Vždycky je možné provádět i ty operace nějakým konsolidovaným způsobem, čili je importovat, exportovat a dělat s nimi nejrůznější věci. A kromě toho se to té zprávy uživatelů týká i samoobslužný portál. To znamená, uživatelé mohou sami měnit některé svoje parametry. To znamená, oni se připojí do samoobslužného portálu, který je součástí AMC a mohou například vyplnit údaje o sobě, mohou třeba požádat o změnu hesla nebo mohou předregistrovat sebe jako nového uživatele. A s tím souvisí i centralizovaná zpráva
hostů v UAM nechybí i guest management, to znamená propracovaný systém správy hostovských účtů s možností tyto účty generovat, s možností přístupu pro recepční, která může generovat účty pro návštěvníky firmy, anebo je možné to nastavit i tak, že návštěvníci firmy si mohou účet vygenerovat sami, automaticky jim schválen a informace, které vloží v průběhu tohoto procesu, jsou samozřejmě uloženy a lze je později auditovat. Čili práce s uživateli je tady velmi propracovaná a uvidíme to ostatně v těch podrobnějších částech, a to včetně vizualizace v mapových, v obrázcích sítě, to znamená máte topologický obrázek, třeba i s mapovým podkladem, a ukazuje se vám, na kterém zařízení je který uživatel aktuálně připojen. Současně lze pochopitelně unifikovaně řešit připojení drátové i bezdrátové, to je z pohledu User Access Manageru prakticky jedno. A v rámci toho samoobslužného portálu lze i mít nějaký trouble ticket management a uživatelé se tam mohou třeba dočíst o častých problémech nebo stáhnout si nějaké návody, jak mají nastavit to či ono. Používáme rovněž kromě suplikantů třetích stran, jako je Microsoft Supplicant, čili ta část, která sedí na počítači a umožňuje toto ověřování, tak máme k dispozici i našeho vlastního klienta, kterému říkáme iNode. Přináší celou řadu výhod a je nutností v okamžiku, kdy chcete toto řešení povýšit na ještě komplexní NAC a podívat se na to, co má v registrech, jaké má nainstalované aplikace a tak podobně. Existuje, pokud si zakoupíte UAM, tak máte automaticky k dispozici instalační soubor pro iNode Management Center, což je aplikace pro vytváření instalaček tohoto klienta. Můžete si tedy customizovat tohoto klienta způsobem, který vám vyhovuje. Například můžete být velmi restriktivní, takže uživatel není schopen tuto instalaci zastavit, není schopen ten software odinstalovat a není schopen v těch menu cokoliv měnit. A natlačíte mu tam kompletní politiku, kterou budete vyžadovat. Tady je vidět, že jsou podporovány vlastně 802.1x klient. iNode funguje jak pro operační systémy Microsoft, tak existuje pro Linux a Mac operační systém a pracujeme i na mobilních verzích. Dneska už existuje portálový klient pro iOS, čili pro Apple mobilní operační systémy. Kromě toho je to současně VPN klient pro L2TP VPNku a dokáže toto řešit i na bezdrátech a je také důležitou součástí těch nadstaveb. No a my můžeme si říct, které funkcionality od tohohle klienta budeme chtít. Řekneme si, co ten klient smí a co měnit nesmí, a to velmi detailně. Každá položka, která se v tomto klientovi nachází, tak ji lze tady změnit. Můžu přiřadit vlastní ikonky, vlastní set překladů, návodů a podobně. A na konci tohoto procesu můžu samozřejmě ještě vygenerovat nějaké hotové profily, takže třeba nějaké SSID a nastavit, vlastně přednastavit ty parametry tomu danému uživateli. No a potom následně, když vlastně to ukončím, tak mě IMC vygeneruje instalační soubor pro normální i pro tichou instalaci a tímto způsobem jsem schopen distribuovat tento package pro ty svoje počítače. Odstíní mě to tedy od rozdílu v operačních systémech, kdy prostě různé verze Microsoftích OS se chovají jinak a podobně. Tento klient je skutečně unifikovaný pro různé verze Microsoftích operačních systémů, je unifikovaný pro Linux i pro Mac a velmi jednoduchým způsobem se tyto package pak dají distribuovat. A nejenom to,
Pokud dojde ke změně, tak jste schopni z této centrální aplikace tyto změny v klientech dokonce publikovat zpět do těch jednotlivých stanic a přenastavovat je. Ten klient potom v praxi vypadá zhruba takhle a zase záleží na tom, jak moc chci, aby uživatel byl schopen z toho něco vidět. A umožňuje mě potom se přihlašovat do sítě různými způsoby, tak jak jsme se o tom bavili. Takže vidíte, že tady třeba došlo k tomu, že se připojil, poslal jsem mu i nějakou hlášku a teď se můžeme klidně podívat zpět do IMC, jak to tam vypadá. Takže pokud se teďka podíváme do seznamu online uživatelů, tak tohoto uživatele uvidíme. Je tady, vidíme, kolik dat přenesl, jak je připojen a pokud bychom měli nainstalovány a zakoupeny ty nadstavby, jako je Endpoint Admission Defense, čili pokročilejší správa těch klientů, tak se, jak tady vidíte, dozvídáme i data o tom boxu, o tom notebooku, takže vidím, jaký má operační systém, jaký je tam hardware, kdo ho vyrobil, vidím, jaké má síťovky, jaké má disky, jak ty disky jsou zaplněné, jaké má nainstalované aplikace, jaké procesy má spuštěné, jaké služby má spuštěné, jaké disky sdílí, jaké porty má otevřené, můžu mu monitorovat USBčko, tiskárny, natlačit mu tam nějaký software a podobně. Tím se dostávám v rámci toho našeho přehledu k tomu, že nad tímto User Access Managerem lze mít nadstavby Endpoint Admission Defense a Desktop Access Manager, Asset Manager, což je vlastně jeden balíček. A díky tomuto jste schopni takovýmto detailnějším způsobem zjišťovat informace o daném koncovém systému a provádět nějaké bezpečnostní testy před tím, než uživatele vůbec vpustíte do sítě, ať už třeba jenom v monitorovacím režimu, kdy o tom zkrátka jenom chcete vědět, nebo v režimu, kdy chcete pouze vyhrožovat, čili řeknete uživateli pozor, máš zastaralý antivir, ale pustíme tě, ale měl by si to vyřešit, až k režimům, kdy prostě nepustíme uživatele dál, dostane se pouze do karantény, dokud nevyřeší bezpečnostní problém, který jsme identifikovali. A tímto způsobem lze řešit věci, jako je antivirový software, antispyware, firewally, antifishing, šifrování pevného disku, omezovat nějakým způsobem provoz, to znamená třeba sledovat, zda uživatel nedělá nějaké anomální stavy, pokusy o skenování sítě, či zda nepřenáší příliš mnoho dat, kontrolovat aplikace, koukat se do registrů, zjišťovat, jakým způsobem má třeba nazdílené svoje disky a tak dále. Je to velmi komplexní zabezpečovací technologie. A když už ty informace máme díky tomu iNode klientovi, tak jsme schopni tyto informace i sbírat a ty desktopy do jisté míry spravovat. To znamená třeba auditovat změny v hardwareu, kdy byla přidaná paměť, že se nainstalovala aplikace, kdy se ta aplikace nainstalovala, kdy se odinstalovala, kdy došlo ke změně hardwareové konfigurace a tak podobně. Registruji si tam i nějaké inventární číslo, kdo je vlastníkem toho koncového zařízení a tak podobně. A nad tímhle můžu dělat i nějaké další tasky, jako třeba tam natlačit nějaký softwarový balíček, monitorovat USB flash disky, buď je třeba úplně zakázat, anebo si ukládat názvy souborů, které tam uživatelé kopírují, či dalšími způsoby zakazovat uživatelům dělat něco, co nemají. Například jim můžu zakázat třeba komporty, sériové porty nebo použití CD mechanika a tak podobně. Takže tohoto jsou nadstavby, které umožňují zase ještě další věci v rámci tohoto systému. Takže když to velmi stručně ještě jednou shrnu, tak User Access Manager je plugin pro
identitu, správu identit uživatelů a řízení přístupu uživatelů do sítě. Je to jedno unifikované místo pro řešení drátové i bezdrátové sítě. Jedno unifikované místo pro různé typy přístupů, jako je 802.1x, ověřování podle MAC adresy, ověřování portálovým způsobem, tedy hotspotem, ověřování na VPNce, anebo konec konců i ověřování administrátorů, třeba switchů. Je to jedno místo, ve kterém se mi dokáží sdružovat uživatelé a informace o nich, a to včetně mixu uživatelů lokálních pro UAM a uživatelů uložených v externích zdrojích, jako je třeba Active Directory nebo jiný LDAP systém. Díky tomu všemu jsem schopen auditovat a evidovat, kdo se mi do sítě připojuje, co tam dělá, jak se v té síti pohybuje. A všechny tyhle ty přístupové metody lze potom svázat s dalšími parametry, jako je lokalita, čas, co má uživatel za notebook a podobně, a na základě těchto vstupních parametrů rozhodnout, jakým způsobem, pokud vůbec, ten uživatel do té sítě může, čili do jaké může VLANy, jaký access list mu bude aplikován přímo na tom jeho portu, jaká kvalita služby tomuto uživateli bude přiřazena a tak podobně. Je to tedy velmi, velmi mocný nástroj a kromě těchto věcí pro, řekněme, Enterprise interní použití, tak jeho součástí je i systém pro správu hostů, a zase jedno, jestli drátových či bezdrátových, čili můžeme přímo uvnitř v tomto systému řešit účty pro hosty, jejich expiraci, jejich generování a tak podobně. To je tedy User Access Manager a nástavby Endpoint Admission Defense Desktop Access Manager z velmi letmého pohledu, a v dalších částech toho našeho povídání se na některé z těchto metod a některé z těchto scénářů zaměříme a podíváme se trošku do hloubky, jak se to nastavuje, jak to vypadá a co se s tím dá vlastně dělat. Pro tuto část vám děkuju za pozornost a těším se u některého z dalších dílů našeho seriálu o AMC.